V dnešním tutoriálu si ukážeme, jak se můžeme bránit částečně proti spamu. Když vkládáme naše údaje, co znamená telefon nebo e-mail, v podstatě na naše webové stránky, tak je vždycky dobré to trošku těm spambotům stížit. A to uděláme tak, že ten údaj zašifrujeme. Je to sranda. Pojďte na to, máme na to krásný nástroj. V dnešním tutoriálu se budeme bavit o zabezpečení vlastně odkazů, jako je e-mail nebo telefon na vašich webových stránkách. Tak, já teďko přejdu na jednu mou stránku, takže roztáhneme si to po celém a tady se podíváme na jakýkoliv to. A já tady jedno z těch prvních vlastně CSS doplňků mám ochranu proti spamu. Je to jednoduché šifrování vlastně. Je to jednoduché šifrování pro váš web. Vždycky je optimální, pokud máte nějaký e-mail, takže nejčastější vždycky je info@berhax.cz. A vlastně v tomhle formátu, když si vložíte na vaše webové stránky, tak vlastně pro ty spamové roboty, ty boty je jednoduché, pro ty spam boty je jednoduché si prostě takhle v tomhle formátu tu e-mailovou adresu vlastně načíst. To znamená, že je lepší, když je zašifrovaná. A to znamená, prostě ji vemu, zmačknu zašifrovat a mám ji v takovémto kódu. Nebudeme teď rozebírat, co to všechno znamená, ale je to prostě zašifrovaný text, který je v podstatě tady takhle napsaný info@berhax.cz a tady je zašifrovaný. Jo? Tak, dáme si kopírovat a tak a teď jsme vlastně ten text skopírovali a jak jsem říkal, přihlásíme se na nějakou webovou stránku. Tu HTML entitu si tam ukážeme, jak se tam vloží, tak vezmeme si jakoukoliv stránku v tuhle chvíli, protože si to chceme jenom ukázat. Dáme upravit s Elementorem. Tak a teď si ukážeme, trošku se nám změnilo prostředí po poslední aktualizaci. Tak a teď si tady vložíme seznam s ikonami. Ten, co se tak dá se říct nejčastěji používá na takové ty telefony, takové ty odkazy. Já jenom si tady trošku připravím, aby jsme tady museli takové krásné barvy. Takže dáme si tam velikost ikony. Tak. A HTML, ať to trošku vidíme, tak si dáme taky bílou. Takže my jsme teď v tom seznamu s ikonami a já jsem si to teda ubarvil všechno, nebo odbarvil, aby to bylo bílé, aby to bylo dobře vidět. A co teď budeme dělat? My tam potřebujeme vložit ten telefon, nebo v tom našem případě tady v tomhle teďko tam máme infomail. To znamená, že tady do toho z té záložky HTML, HTML si vymažeme ten text, co tam je, a vložíme tam ten náš kód, který jsme si skopírovali z toho generátoru. A vidíte, že se tady objevilo info@berhax.cz, ale tady máte vlastně vložený ten HTML entitový kód. Takže ikonu se nebudeme teď trápit, to necháme takhle, jak je. A teď my ještě potřebujeme, protože takhle se to bude tvářit jenom info@berhax.cz, ale my k tomu můžeme zadat ještě funkci, aby se nám to vlastně otevřelo v našem e-mailovém klientu. Takže my tam zadáme mail tu, dáme tam dvojtečku a zadáme tam ten náš e-mail, na který chceme, aby se to okýnko potom, až bude v podstatě, nebo respektive ten odkaz, aby byl aktivní, aby se nám rovnou otvíral třeba v Outlooku nebo v nějakém vašem jiném e-mailovém klientu.
A stejně takhle v podstatě můžeme zadat i jakékoliv telefonní číslo. Takže my se tady podíváme do té druhé položky. Já se vrátím zpátky k tomu našemu šifrování. Tady ho vyresetuji a teďko zadáme číslo, předvolba a nějaké samozřejmě vymyšlené. Aby to nikoho nelákalo, tak já tam radši ještě přidám 1 nulu. Takže a dáme si zašifrovat. A teď tady máme šifru toho telefonního čísla. Zase skopírujeme. Tak. A teď jsme u té druhé položky seznamu. Zase jsme v tom HTML. Vymažeme a vložíme si to naše číslo. A vidíte, že tady máme to telefonní číslo. Takové, jak jsme. Třetí položku v tuto chvíli vymažu. Nepotřebuju další. A vlastně dá se říct, že teďko tam mám e-mailovou adresu a mám tam vložený telefon, který je těžko čitelný pro ty spamboty, pro ty vyhledávače těchto z těch údajů, které se pak vlastně odesílají těm různým šmejdům a zasílají vám různé nabídky, které vás vůbec nezajímají. V tuto chvíli to vlastně mám hotové, vůbec mi nevadí, když to tam nechám, protože já si to pak vymažu, ale já teď v této chvíli musím dát samozřejmě publikovat. Tak a teď potřebujeme, když jsme si to takhle dodělali, tak se na to samozřejmě musíme podívat, takže si dáme zobrazit stránku, ta se nám otevře v novém okně. Já si jedu dolů na to naší novou a vidíte v tuhle chvíli, když na to najedu, tak je to vlastně aktivní. U toho telefonu jsme to bohužel neudělali, tak si to ještě teď v rychlosti ukážeme, ale když teď kliknu na Info Berhax, tak se mi otevře Outlook. To vidíte, jo? Takže to shodíme, nebudem. A ještě se teda pojďte vrátit k tomu, aby jsme si ukázali to telefonu. Otevřeme si to a my vlastně zadáme tel, dvojtečka. Tady si můžeme vložit klidně i úplně jiné číslo, které než máme uvedené tam. Nemá to úplně logiku, ale zase můžete to udělat tak, když si nebudete chtít šifrovat to číslo tady, tak já to vymažu teďko, abyste věděli. A můžete tam třeba napsat informaci. To znamená, zavolejte. A tady si dáme telefon a v tuhle chvíli si tam vložíme nějaké to naše číslo, které jsme si teďko vymysleli. A dáme zase publikovat. Tady dostaneme doprováno, dáme zobrazit stránku. Tady se nám ta stránka nově otevře. Tak, sjedeme dolů. A když dáme volejte, tak vidíte, že to je aktivní. A pokud to budete mít v počítači nastaveno, takže tam můžete mít samozřejmě, můžete z počítače i telefonovat, a nebo potom eventuálně z tabletu nebo i z telefonu. Tak když vlastně na to kliknete, tak to bude telefonovat. Já tady nemám nic nastaveného, ale kdybyste si to vyzkoušeli na jakémkoliv třeba mobilním telefonu, na nějakém smartphonu, tak v tu chvíli vám to nabídne telefonní číslo, na které můžete zmáčknout v podstatě a začnete volat. No a to je všechno, co k tomu potřebujete vědět. Takže ta ochrana před tím spamem může být v podstatě dvojitá. To znamená, že buď tam dám takovýhle nápis, volejte, anebo jako jsme udělali tady v tomto případě, že tam je z toho generátoru je prostě převedený text na tu HTML entitu. To znamená, že buď tam vložím tady ten zakódovaný text, kde je jako info @berhax.cz, anebo zase tam můžu dát napište mi. A bude se to chovat úplně stejně, protože my tady máme dole vytvořený odkaz s příkazem mail to, to znamená mailujte, anebo u toho telefon, nebo u toho volejte, je tam zase tel dvojtečka, který v podstatě dává příkaz k tomu, co vlastně vyžadujete potom, aby se s tím odkazem stalo. Takže když si to zase opět, já schodím tady si to zase dám publikovat, to znamená, v této chvíli to mám zase aktivní, zobrazím si to na nové stránce, scrolluji k tomu a když dám tady napište mi,
tak vidíte, že se to bude chovat úplně stejně jako předtím, to znamená, otevřeme to mého e-mailového klienta, v mém případě je to tady Outlook. Nechci, tak já ještě to teď jenom v rychlosti vymažu, protože já to tam nechci, to jsme si jenom ukazovali, dáme publikovat a v tuhle chvíli máme tu stránku zpátky, jak jsme měli. Takže v téhle chvíli je to zase pryč. Tak. A můžeme si zaslat sami sobě poptávku. Vidíte, že ten aktivní odkaz já mám třeba tady Webmaster Berhacks website, to znamená, když mi někdo chce poslat poptávku, takže mi klikne tady na ten aktivní odkaz a tady už může psát. Takže to je k dnešnímu tutorialu úplně všechno. Ať se vám daří a ať máte ty stránky tak hezký, jak si přejete. Mějte se.